Český rozhlas Dvojka. Tak u mě, a myslím, že to je docela známo, že nejdřív byla televize a potom rozhlas. A když jsem přišla poprvé do rádia, tak jsem neměla žádné zkušenosti s tím, že člověk v rádiu musí pořád mluvit, že tam neplatí to, že když vám dojde řeč, že rozhodíte rukama a že to nějak ten divák stráví. Už za chviličku se dočkáme pravidelné rubriky Slovo nad zlato. Tu najdete na webové stránce Českého rozhlasu nazvané Česky a hezky. Mně se mluví lépe a myšlenky se mi formulují, protože přece jenom na mě není tak vidět, kterak přemýšlím, kterak eventuálně valím kukadla, aby se mě to slovo vylezlo. Ano, Dvojka je vaším společníkem i teď v 10 hodin a 32 minut. Musím říct, že miluju živé vysílání, protože mě to dokáže absolutně nakopnout a vybudit. A je to pro mě daleko lepší, než když se třeba věci předtáčejí, protože já v sobě vyštrachám myšlenku, kterou bych sama od sebe nečekala. Jsi prostě nejlepší, dospíval Lešek Semelka, a já bych docela parafrázovala, jste prostě skvělá, nejlepší, šarmantní žena, slovenská hudební stálice, která naspívala spoustu hitů, potěšila řadu generace fanoušků, držitelka Zlaté bratislavské liry Marcela Lajferová. Máme skvělé rešeršní oddělení, kde dostanu podklady pro jakékoliv jméno, které jim zadám. Nastuduju si, co ten člověk dělá, jaký byl jeho vývoj, než se dostal ke své profesi. A pak se snažím, aby to znělo přirozeně, aby ten rozhovor plynul, aby to nebyl jenom výčet jeho úspěchů. Ukázat toho člověka, že je také jenom člověk, a spíš takovou přirozenou jeho stránku. A stretávám se s těmi už dnes dámami po každém koncertě. Tak to je krása. Takže Marcela Lajferová, Slová. Milí posluchači, jsem ráda, že se můžeme v Je jaká je setkávat. Je mi s vámi moc hezky. Děkuju vám.